všechny vítám u nového videa a jelikož dlouho nebyl na blogu ani tady na YouTube žádnej haul nebo new in článek a docela se mi nashromáždilo nových věcí, tak jsem si říkala, že teda tentokrát natočím video. A byla jsem totiž nakupovat ve slevách ve Vaňkovce, jak si jsem neodolala prostě tomu se tam podívat a musím říct, že jsem strašně ráda za to, že jsem se tam podívala do těch obchodů, protože jsem vychytala některé fakt úžasné kousky. Ale začnu teda dvěma kouskama, které jsem si koupila u nás v Kroměříži v sekáči. A prvním kouskem je tady tenhle trench coat. Ono v tom videu ho asi jako moc neuvidíte, ale je to prostě takovejhle klasický trench coat v takové té béžové nebo trošku do camel barvy a má teda jakože černý knoflíky a tadyhle spony na tom, na rukávech. No a je teda od značky Big Bog, od které já mám přímo z toho sekáče teda už některé věci. A jako tu značku zrovna neznám, nebo předtím, než jsem začala chodit do toho sekáče, tak jsem ji neznala. Ale myslím si, že je to něco podobného jako třeba Gina Tricot, že to je fakt kvalitní značka. A tady tenhle trench coat jsem tam koupila za 249 korun, což je úplně bombová cena na trench coat, který bych samozřejmě jinak někde v H&M-ku nebo takhle koupila třeba za tisícovku a to bych za to fakt nedala takový peníze. Takže za těch 200 pare je to úplná nádhera. No a potom se mi v tom sekáči podařilo vychytat ještě tady tuhle sukínku. No je taková, tváří se jako skládaná, je skládaná, ale není úplně tak jako typicky skládaná, jestli víte, co myslím. Ale nejlepší na tom je, že ta sukínka je ze Zary. Je ze Zary a stála mě 75 korun, takže uznejte, že to jsem tam nemohla nechat, i když černých sukní už mám jako docela dost. Ale prostě mi seděla a je ze Zary a je za 75 korun, takže nebylo co řešit, si myslím. Potom tu mám na proložení dvě kosmetické věci. Ale jednu stejně nemám tady u sebe, to je teda rtěnka od Rimmelu. Myslím, že se jmenuje Renew Moisturizing Lipstick, ale teď si nejsem jistá, je to nějaká jejich nová rtěnka, nebo respektive ty rtěnky už mají ve svém sortimentu, ale teď mi rozšířili o spoustu nových odstínů a jelikož já s Rimmelem spolupracuju, tak mi vlastně jeden odstín poslali. A vy, doufejme, brzo uvidíte na blogu i kompletní recenzi té rtěnky. Musím říct, že zatím jsem docela dost spokojená, trefili se mi i odstínově, myslím, že mi ten odstín sluší, takže super. No a druhou věcí, kterou už jste viděli na blogu, tak je tady tenhle láček od Colorami. Já vám to snad zaostřím nějak. S tímhle foťákem ještě moc neumím. No. No a říkám, ten už jste na blogu viděli jste s ním i nehty a já jsem se do něho naprosto zamilovala, je totálně skvělý, já jsem ho zháněla už delší dobu. Mě úplně učarovaly ty třpitky, prostě ten odstín, že on se tváří jako zlatý s takovýma růžovýma třpitkama, ale chvilkama hází od lesky i do stříbrna a já nevím, prostě fakt si získal moje srdce a momentálně je to můj nejoblíbenější lak v mojí sbírce. Stál teda 65 korun, což je pro mě na laky docela vysoká cena, ale prostě jsem ho musela mít. Tak pokračuju tady jedním svetrem s kočičkama, takovým úžasným kočičákovým svetrem, který já jsem získala výměnou na Otoč Vohos, jo? Byla to teprve moje druhá výměna, protože já jsem většinou taková, že si nic nevyberu v těch věcech té slečny, která chce nějakou věc ode mě, tak si prostě v těch jejich věcech nic nevyberu. Ale občas se stane, že jo, stalo se to teprve po druhé, že se mi zalíbil tady tenhle svetr, takže jsme se domluvili a vyměnili si ho a já jsem z něho úplně nadšená, protože je strašně roztomilej. A ty kočičky jsou na tom fakt skvělý. Sice je takovej hodně tenučkej, takže spíš počkám až na jaro, až se bude dát nosit, ale super, jsem moc ráda. No a teď tu mám čtyři věci z již zmiňovaných nákupů ve Vaňkovce. Napřed jsem se byla podívat v Bershce
A tam normálně měli úplně všechny šortky na jaro, na léto za 79 korun. Takže jsem si říkala, sakra, musím si tam nějaký vybrat a doufám, že mi budou sedět a že budou pěkný. No a stalo se tak, nakonec jsem si vybrala tyhle. Jsou takový, v podstatě, nevím, jestli bych to nazvala hráškově zelená, spíš taková pistáciová zelená. Je taková hodně světloulinká zelená. A jsou teda trošku s vyšším pasem, jo. Nejsou úplně jakože high-waisted, ale mají trochu vyšší pas. A fakt za 79 korun jsem je tam nemohla nechat, jako šortek na jaro, na léto, není nikdy dost. No a potom jsem tam objevila ještě jednu věc a to je tady tento svetr. Takovej proplítaný, takový černo, hnědoružovo, bílej. Takový nitky všechny tam jsou a ten stál 149 korun a byl slevněný taky z nějakých 600, myslím. A takže ten jsem tam taky opravdu nemohla nechat. A navíc má takový tady tak jakože gumičky na konci těch rukávů i tady vlastně dole na lemu. Takže opravdu pěkně sedí a fakt vypadá hodně dobře. Měla jsem ho teďkom v Brně, jak jsem byla na tom srazu blogerek, na některé té fotce tam možná trošku vidět, ale určitě tyhle kousky uvidíte i potom v outfitech. No a potom jsem se ještě mrkla do CAčka a tam jsem teda objevila tady tuhle podprsenku černou takovou a stála mě úžasných 98 korun, byla slevněná asi ze 300 a prostě pěkně mi seděla. Černou podprsenku takhle jako jednoduchou jsem doposud neměla, takže za tu cenu opět se mi tam nemohla nechat. No a úplně posledním kouskem, taky z CAčka, je tady tenhle svetr, ano, další svetr, já jsem trošku svetrama teďkom posedla, takže nakupuju do zásoby. Tenhle svetr, ježišmarja, už to mám za to zašpiněný, tak vidíte, že má tady takhle na rameni kamínky našitý a jinak je celý vínovej, je normálně takhle jako pletenej, celistvej, krásnej a taky stál 98 korun a byl slevněný ze 700. Jako, dívala jsem se na složení a je to 100% akryl, takže opravdu nechápu, jako, jak za něho mohli chtít 700. Za tu stovku jsem strašně moc ráda, že jsem si ho koupila, ale fakt nechápu, jak za něho mohli chtít 700, to je docela jako vyděračský, podle mě. Tak jo, a to bylo úplně všechno, nebyl to teda žádný velký haul nebo žádný velký nákupy. A já jsem zapomněla ještě na jednu věc, já jsem zapomněla na to nejlepší, aha, tím je nová kabelka, mám novou černou kabelku, a takovou velikou, abych v ní mohla nosit netbook do školy, ale nemám ji tady u sebe, protože ji mám v Brně, ale já vám potom dám fotku takhle do videa, takže určitě o ní nepřijdete. A tu jsem si objednávala z e-shopu kba.cz a oni mají výdejnu a dokonce i prodejnu v Brně, takže pokud se mi s ní cokoliv stane, tak tam můžu přijít a prostě to vyřešit, což už se bohužel stalo, protože mi praskl, jak máte popruh na tu kabelku, tak mi praskl takovýto kovový, čím se to tam připevňuje k tomu, no. Tak jsem to tam šla vyměnit, byli strašně ochotní, jakože se to prej občas stává, takže opravdu mě neuklidnili, ale ochotně mi to hned vyměnili, ani jsem nemusela nic nějak jako řešit, žádnou reklamaci nebo tak. Takže super, já doufám, že už se nic takového nestane, protože jinak je ta kabelka fakt skvělá, vypadá jako dost kvalitně. A ještě musím říct, že ona stojí normálně 700, nebo na tom e-shopu je za 699, ale tam, když si ji objednáte a zaplatíte to bankovním převodem, tak dostanete ještě 3% slevu, což jako je nic, ale aspoň nějakých 20 korun levněji vám to vyjde a navíc, když si to vyzvednete v tom Brně, tak neplatíte žádný poštovný. Takže určitě super a já možná budu psát na blog i recenzi na ten e-shop, takže určitě se potom mrkněte. Takže to je kabelka a to už je opravdu úplně všechno. Já se s vámi rozloučím a budu se těšit u dalšího videa, který budou asi únoroví oblíbenci za únor. A taky se nám blíží celkem empties, už mám docela dost vypotřebovaných výrobků, takže uvidíme, kdy to natočím, kdy to stihnu. Tak jo, mějte se krásně a užívejte toho krásného počasí, co je venku. Ahoj!